Zdravím všichni fanoušky, svý fanoušky, fanoušky Xiaomi. Děkuji vám za vašu podporu, co mě dáváte. Děkuji, že jste s náma. Poslední 2 týdny nebo 15 dní byli šílený. Tak každý den jakoby právníky, díky svým kamarádům, přátelům, kteří mě pomohli, doktory, každý den prohlídky nějaký. A do toho ještě 2x denně tréninky, těžké tréninky, sparingy, protože jsem musel nachystat tu formu tomu zápasu, kterou vy viděli 28. září. Tu formu viděli jste 2 kola a 3. kolo. Jako, trošku jsem něco tam nainkosoval, ale o to to je. Vím, na čem pracovat, ale bohužel bylo málo času na přípravu, ale viděl, že jsem to vyhraju, když dodržím se své taktiky. A to jsme jakoby domluvili se svýma trenérama, se svým týmem. Prostě je to šilený. A jenom dneska jsem pochopil, nebo včera jsem probudil se ráno už v Praze a říkám, jo, já jsem v UFC, já jsem vyhrál první zápas. Asi 4-5 let zpátky jsem říkal, hele, chci být tam, to je můj sen, tam dostat. A konečně jsem tam. A jsem první Uzbek z Uzbekistánu, máme nějakých 30-35 milionů lidí. A je to pro mě velká čest, že jsem něco pro svůj stát dělám a i zároveň pro český MMA a český stát taky dělám, že reprezentuju oba dvě zemi. Teď 30 dní mám pauzu podle smlouvy a za 30 dní začínáme jednat, kdy, co, s kým mám zápas, v jaký zemi. Teď vůbec nemůžu vyjádřit k tomu nic. Jak zápas probíhal? Probíhal zápas, jak jsem říkal, i před zápasem, když viděli jste rozhovory, taktika byla víc pohybu, levý jab furt a 2 kola úplně to perfektně jakoby zvládli a 3. kolo bohužel už došla kniza, došly síly, ale ta podpora od vás, mojí fanoušky a viděl, že se moja mama kouká, rodina, celý Uzbekistán a říkám, že prostě mohl jsem jakoby udělat takový takedown a pod něho lehnout a tam odpočívat prostě nebo něco tak, ale říkám, že to nevzdám nebo mě vypne nebo prostě já budu bojovat do konce. Tak jsme to vyhrali a vítězství. Když přijdete na halu, ten turnaje, dají vám tam člověka a ten od vás neodejde. To je, myslím, že z komisí byl. A prostě od vás neodejde. A ani jakoby nedá nikomu, ať vás ruší nebo něco, prostě za váma furt chodí. Když něco potřebuješ, hned vám zařídí, prostě je to, to je sen, který jakoby teďka žiju v tom sně. A fakt jsem jako po zápase, když jsem uklidnil jsem, ráno jsem vzbudil a říkám, tyba, kdy budu mít další zápas, chci jakoby zase to všechno prožít a dobře připravit. A tam fakt jakoby všichni milí, to úplně prostě o tebe stará je, že jakoby váží tebe jako zápasníka, jako jakoby, že ty teďka ta hvězda, které musí oni to jakoby prodat. Když mě dělali tapy, ten pán mě dělal tapy, já mu říkám, hele, omluvám se tady trošku, on není, neomluvaj se, to je dneska tvůj den, to musíš jako cítit se dobře, úplně jakoby nestaraj se vůbec, mě řekni, já tě celý to předělám, kde něco trápí, kde něco trošku jakoby špatně, tak mě řekni hned, já jsem tady pro tebe. A po turnaji mě překvapilo to, že skončil turnaj a my měli jakoby takové bejčiky, karty. A já jsem chtěl jít do haly tam, protože hodně lidí přijelo za mnou, za rodinou, za kamarádama, za přítelkyni, tak jsem jdu a oni říkají, kam jdeš? A říkám, tak tam jakoby fanoušky mi. A oni říkají, ne, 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 máš smlouvu a tam napsáno, že jak ten turnaj začíná a dokonce ty jsi tady pro nás. My jsme tě jakoby vykoupili, můžeme říct, že jakoby vykoupili na ten čas a prostě někam nejdeš. Tak jsem podíval a říkám, a i když mám lístek a oni řekli, to je jedno, to, ten čas musíš být tady, tady máš jídlo, doktory, tady máš všechno, co potřebuješ a koukej na zápasy, prostě když nějaký máš zranění, tak tě hned odvezou. A před zápasem 2x prohlídku dělali, po zápase jako úplně každý prst mě koukali, jakoby všechno, všechno, jakoby prostě to neuvěřitelný, podepíšeš, jakoby, že jsi v pořádku, že cítíš se dobře. Za 2 hodiny zase přijdou, zase nějaká prohlídka, jakoby cítíš se dobře, protože vysedlo tělo, tak oni chtějí vidět a dají číslo, jakoby do 24 hodin budeš jako v Kodáně, tak zavolej, když nějak jakoby potřebuješ něco, tak za toho přijedou doktory, odvezou a všechno jakoby na nás. Jsem přijel do Prahy a dneska v noci mě přišlo jakoby zpráva, že hele, musíš jakoby nám poslat doklad od doktora, že jsi v pořádku. A prostě to, oni starají se od ponoušek a do jeho zdraví úplně, prostě úplně jiný level, no a jsem zvědavý, že je to bylo tak v Evropě a chci jakoby nějak srovnat, jak to je v Americe a jakoby fakt těším se do toho Ameriky, snad to na konci roku nebo na začátku příštího roku mě dají zápas, no.
těším se to, protože za těch 14 dní jsem nepochopil, že jsem v UFC, protože hodně papírování bylo, doktory každý den a ještě ta příprava. A teď si to užít, no, po druhý. Když jdu, třeba jako včera jsem šel koupit KFC, šel jsem a mě zastavili úplně, i bylo vidět, že nějaká ženská úplně daleko od toho MMA. To bylo vidět, jakoby stejně starší moje, jak moje mama. Je nějakých 50 let a ona zastavila se, jakoby jo, já jsem vás viděl v televizi, já jsem tam mám fandila, tak já jsem říkám, tak asi dělám něco dobrý, správně, že mě jakoby takový úplně jiný lidi jakoby poznávají, než jakoby sledujou MMA, nebo UFC, nebo MMA scénu, nebo jedu za volantem, mě jakoby česká policie zastaví, ale jsi frajer, jsi vyhrál, díky moc a vyfotí se a tě pustí, ani jakoby neskontroloval doklady. To jakoby to fakt, já jsem rád, že, ale jsem furt stejně zůstal po výhře, jakoby druhý den jsem hned byl na tréninku, prostě vím, na čem pracovat a jedeme dál. Teď nevím, co bude u mý kariéře, že v kariéře mám ještě 3 zápasy podle smlouvy UFC, ale už jsem pochopil, že i můj manažeru kontaktovali, že mají zájem se mnou dál spolupracovat, protože viděli na sociálních sítích, jak jsem jakoby uznávají mě lidi, protože mám velkou podporu na Instagramu, tak jakoby teďka tím žijou lidi. A oni to uviděli a říkají, jakoby hele, máme, chceme jeho víc propagovat, jakoby chceme jakoby z něho něco vytvořit. A hlavně v tom Rusku. Protože oni v Rusku dělají 2 až 3 turnaje ročně, občany Uzbekistánu můžou dostat bez vízum. Tak oni na to můžou dobře postavit. Já myslím, že 15. letím nebo 12. do Moskvy. Máme tam nějaký sraz s fanouškama UFC, a přímo mých fanoušků, ale dělá to UFC. Když to dobře dopadne a vím, že to dobře dopadne, tak třeba další zápas bude v Rusku, ale nevím kdy. Další zápas bude užitě v 8.40. Necítil jsem nějaký, že jsem slabý nebo něco tak. Alicio byl větší než já, ale něco za něco. Když připravím se 2-3 měsíce, vím, že ukázal bych lepší výkon, ale já jsem rád za to, že jsem vyhrál a prostě jsem tam nechal všechno. Prostě šáhnul jsem na dno a viděl jsem, já jsem za, myslím, že za 4-5 let poprvé v životě, tak byl jsem vyčerpaný v zápase. Protože kdo mě zná, já jsem vždycky připravím 2-3 měsíce, fízu mám úplně v pohodě, ale tady fízu neměl jsem, hlavně neměl jsem zkušenosti hodně tolik, že připravit se s těma sparingama a sparing je to základ. Já jsem viděl, že Alisu jakoby vyhraju, jakoby věřil jsem, já nikdy nejdu do zápasu, že prohraju. Viděl jsem, když budu furt v pohybu, on mě jakoby mě netrefí a moje taktika jakoby jiný trenéru se vyplatila a prostě dneska jsme vítězi. Teďka chci jakoby mít jakoby další smlouvu, lepší smlouvu a potom dál uvidíme, ale určitě vím, že moje cíl teďka druhý zápas vyhrát a potom už jakoby můžeme něco přemýšlet o tom, že top 15 nebo top 20. Teď jsem vyhrál Alicio za 12-13 dní přípravy a on měl 7. zápas v UFC, tak myslím, že jakoby to je dobrý scalp a UFC už jakoby podívali se na to, že za 12 dní jsem vzal zápas, neváhal vůbec ani 2 minuty, prostě jsem říkal hned, ano, vemu ten zápas a šel jsem. A ukázal jsem, co ukázal. No. Jedna věc dobře, že ti řeknou čas přesný, 5-10 minut jenom tam, že budeš nastupovat. A jsi jakoby úplně v pohodě, ležíš, odpočíváš a za hodinu začínáš jakoby rozcvičovat a jdeš. Mně si fakt líbila ta atmosféra, nikdo tě neutravuje nic, prostě před zápasem za 3 minuty na nastupu tě zavolali, řekli hele pojď a hotovo. A ne tam 10 minut čekáš, jakoby, že když nastoupíš a tak. A atmosféra byla top, prostě i mimo moc kámoši jela. Jelo, jakoby fakt, jsem fakt to prožíval, ale vnímal jsem víc trenéry, protože jsem musel jich poslouchat a díky svým trenérům jsem vyhrál, protože oni mě furt říkali pohyb. Třetí kolo jsem chtěl fakt jakoby do přestřelky chodit. Oni mě řvali ne, pohyb, no tak. Ale fakt jsem rád, že i první zápas byl v Kodáně přímo, protože je to, každý den lítají tam 2-3 až lety a tam za 2-3 tisíce korun tam zpátky mohli jakoby udělat takový výlet a Kodáň je fakt krásné, já jsem tam nikdy nebyl, teď byl jsem poprvé a určitě tam vrátím se jako turist na 2-3 dní, fakt je tam krásně, no a myslím, že všem Čechům, kdo tam dorazil, líbil zápas, viděli jste, měl jsem 2 vlajky, jak jsem slíbil, to jsem dodržel, protože díky České republiky jsem v UFC, takhle to můžu říct.